že já jsem si trošku upravil tady toho kabara, to BK2, Becker-Necker. Ten už byl celý černěný a já jsem ho vyleštil do tohohle zrcadla. Takhle se mi ty nože líbí víc, když jsou vyleštěný. Nůž se mi líbil takhle v obchodě, ale ta černá barva mi dlouho odrazovala. Nakonec jsem se teda rozhodl a řekl jsem si, že nůž si vypucuju a bude podle mých představ. Takže jsem sundal to černění a vyleštil. Takže takhle teďka ten už vypadá. Přemýšlím, že bych tam dal ještě nějaký hezčí střenky, ale to až opravdu časem. Na pouzdře žádný změny, jenom jsem si vlastně namotal asi metra půl paracordu. A tadyhle mám ještě proužky nastříhaný z duše a střídám si to. Dávám si tam křesadlo. Většinou nosím na A1. Ale když beru tenhle nůž, tak si křesadlo přendám sem. Pouzdro taky časem vyměním za kůži. Až seženu nějakou kůži, tak něco spíchnu. Takže kabar.